na dílku pod stromečkem, hodně lásky a splnění všech tajných přání. Takže krásné a požehnané Vánoce vám všem. Děkuju. A poprosil bych zároveň samozřejmě, je mou milou povinností, požádat obsluhu a rozsvítit vánoční stromeček. Takže milí spoluobčané, krásný advent a dnešní večer zahájíme třemi intrádami, které nám zahrají muzikanti ze Základní umělecké školy Němčice nad Hanou. Na něho čekala, ale strom mám.